Kláštar Hlubina moudrosti. Nestrať se nám. Ne. Vidíš? Jo. Stůj. Čuníku, vezmi koně. Pozor. Velký klášter a je opuštěný. No, zdá se, že tu není živé duše. Tak co, sune? Otče. Mluv. Otče, nikdo tu není. Ale je to moc divný, že tu nikdo není. Ano. Je to vskutku divné, tak velký klášter bez mnichů. Jsme tolik dní na cestě a nenarazíme na klášter. A když narazíme, tak je prázdný. Já vám umřu hlady. Což je škoda. Sune? Co je to za hlasy? Čertví. Otče, řekl bych, že tam někdo křičí. A dost nahlas. Sune, zjisti, kdo je to. Kde je? Teď ji chytím. Mám tě. Co pak je? Chudobný mnich se vám klaní, vznešení otcové. Buďte pozdraven, důstojnosti. Díky. Buďte tak hodní a poučte mě, kde tu uctívají taoisty a mudrce. Rád bych si vyprosil něco k jídlu. Důstojnosti, proč tak velká skromnost, prosím? Jak velká skromnost?
Přicházíte z velké dálky, co? Ano. Neznáte to zde. Jděte si ke dvoru pro odměnu. Jaké pak žebrání? Správně, pane. Panovník tu rozdává peníze? Přesně tak. Zřejmě nevíte, že v zemi pomalých kol je panovník velkým příznivcem mudrců a samozřejmě i taoistů. Nejspíš je zde králem taoista. Ne docela, ale jako by jim byl. Ano. Otcové znají podivná kouzla a veličenstvo je uctívá. Představte si, že to, co tu mniši stavějí, má být velké taoistické sídlo. Že vy taky znáte jejich řádová jména. Nejstarší mnich je velký světec tygří síla. Druhý velký světec... Světec jelení síla. Ano. A třetí velký světec beraní síla. Poslyšte. Ano? Kde pak je dnes beraní síla? Tamhle jde veličenstvo. Veličenstvo, ve svatyni tří čistých je vše připraveno. Prosím. Učiteli, račte se posadit. Díky, veličenstvo. Není zač. No, pojďte si, já ti naleju. Veličenstvo, chceme vás pozvat do svatyně tří čistých a vyprosit pro vás věčný život. Ano, věčný. Díky, vzácní učitelé, ale nerad bych vás obtěžoval. Co je to? Vstaňte! Vstávat, vstávat, rychle, děti, jen vstaňte, žádný strach, žádný strach. Nejsem dozorce, přišel jsem hledat příbuzné. Příbuzné? Přišel hledat no příbuzné. A ty ne. A... Proč pak se smějete? Vy nehledáte příbuzné? No jo, jak je to? My mniši jsme přece volní jako ptáci. Jak je to možné, že tady tak těžce pracujete? No. Důstojnosti. Přišel jste zdaleka. Vy netušíte, co zkusíme. Panovník má v oblibě ty tři hnusné taoisty. A na nás, buddhistické mnichy, je zlý. To oni nám zbořili chrámy a trestají nás prací. Teď už chápu. Já myslím, že byste jim měli všichni uprchnout. Uprchnout? Ne, to nejde. Jejich velitel dal namalovat naše podoby. Ty nechal vyvěsit. Všude by nás poznali. Máme hlavy ostříhané dohola. My nemůžeme uprchnout. To je pravda. Vy jste opravdu chudáčkové. Ano. To nic. Znám jednoho buddhistického mnicha, který vás z toho neštěstí určitě vytáhne. Ano, jistě. To je? Je. Tamhle jde. Tak co je? Vstávat, rychle. No, pojďte ke mně, rychle. No tak, a? No tak pojďte, rychle. Ano, tak rychle. Víte, kdo jsem? Velký světec, rovný nebi, a? Velký světec, rovný nebi. Naučím vás ochranné zaříkadlo a všichni uprchnete, a? Já? Na. Každý má jeden chlup. Díky. Ber. Stiskněte chlup mezi palcem a prostředníkem a utíkejte. Kdyby vás někdo honil, tak zatněte pěst a zvolejte. Velký světče. A já vás přijdu zachránit. A? S Bohem. Helejte vy, pandolina. Jděte sebou. No tak, co koukáš? Rychle pryč! Pomoc! Poslušte si důstojnost. Neradi obtěžujeme. Díky za všechno. Důstojný otče jste. Otče. Ano. Otče, zásluhou tohoto mladého mnicha jsme zachráněni.
O, můj Budho. Díky za uznání. Ale stejně jste vy taoisti i buddhisti chabího rozumu. To mi vysvětlí, v čem je podstata, že se vaši lidi tak dřou na taoisty. Vysvětluj, no. Pravda. Proč dělají Budhovi učedníci nádejnější? Dejme ještě. Oh. To by bylo moc dlouhé povídání. Otče. Děkuji. Kdysi před 20 lety bylo v naší zemi sucho. Za rok nespadla jediná kapka. To je teda hrůza. My mniši jsme se denně modlili za déšť, ale zcela marně. Přišli k nám tři kněží a dokázali déšť přivolat. Představte si, celá země byla zachráněná. Pak na nás buddhisty panovník zanevřel, prý k ničemu nejsme. Zbořil naše chrámy. I Budhovi sochy nařídil, že máme za taoisty pracovat, otče. Panovník s těmi třemi uzavřel bratrský svazek. Ano, tak. Každý taoista, který přijde, si může vyzvednout odměnu. Přijde-li buddhista, odvlečou ho na nucený práce. Ano. Tedy to je nespravedlnost. To řekni. Přímo urážlivá. Samozřejmě, až urážlivá. Teď už se nedivím, že je váš klášter schátralý. Přivolávání větru a deště je obyčejné kouzlo. Ne? Co na něm vašeho panovníka tak nadchlo? Ti kněží dovedou i měnit vodu v olej, jo? A kamení ve zlato. O. Teď si vystavěli svatyni tří čistých. Co? Budou se tam modlit za panovníků v věčný život. O. Veličenstvo, vstupte. Díky. Svatyně tří čistých. Mm-hmm.
hlavy, čuně. Slyšíš? No tak, písečku. Tak nespí, no tak. Dělej, vstávej. Co zas máš? Ještě nespíš. Klid, nedal bys si něco k snědku? To je otázka, ale kde bych co vzal? Ve svatyni tří čistých je spousta obětin. Kde? Mají tam bochánky jako pěst. Vážně? Písku, ovoce je tam celá hora. Vezmem si něco, chceš? Jo, jasně, jdem. Stůj, kam letíš? Mě tam nevezmeš, já jdu s tebou, Brášku. Buď sticha, nesmíme vzbudit učitele, jasný? Pojď. Za mnou? Čuně, pojď sem. Tiše. Čuně, ničeho se tu nesmíš dotýkat, rozuměs? Ještě trvá. Nech mě jednat, jo? Jo. Písku, pojď sem. Bratři, držte se! Zvihl se vítr, nebeská božstva se blíží! Veliče se dopáce, rychle! Půjdem? Jo. Tak běž. A tiše. Tady je tma jak v pytli. Zdá se, že ten nebeský vítr tady všechno rozprášil. Zadrž. Kam pak tak pospícháš, co? Rád bych, aby na mě něco zbylo. Nemám já ze zdvořilosti začít? Co? Nesmysl. Jsme na lupu, tak co se zdvořilosti, ne? Ty, Čuně, jestli pak víš, kdo sedí nahoře? Svatá trojice čistých. A ty ji znáš? No, ten uprostřed je pravotec světa. Ano. A ten po levici kníže prozřetelnosti. A kdo je ten vpravo? No, vpravo přece je pravotec cesty. No. Zadrž. Musíme na sebe vzít jejich podoby, abychom to mohli jíst. To? Máš pravdu, bratře. Jasně, pojďte. Ach, jo. Zatracená opice, to jsou složitosti. A hop. Dědo. Nedáš si? Ach, já. Dovolíš, abych se posadil? Co? Honí kousek. No? Dětku! No? Tak si poradím sám. Neslyšel jsi? Promiň, praotče cesty. Tak leď dolů. Konečně se najím. Čuně? No co, mám příšerný hlad. Ano, poslouchej, nejdřív tu svatou trojici odneseš někam dozadu, ano? Nevím kam. Čuně, vzpomeň si, když jsme šli dovnitř na vrátka, co byli vpravo. Vrátka? No, je to zřejmě komůrka pro převtělování jídla. Ty, Čuně, přestěhuj ty sochy tam, jo? No, dobrá. Na mě tu vždycky zůstane největší vzina. To jsou řeči, běž. Já jsem chudák. Rychle. Ano, chudák. No, zales. Tak, pojď, dětku, no. Odnesu tě. A ne, abys Česko snědl. Žádný strach. Bráško, ano? Co je to za komůrku pro převtělování? Obyčejný záchod. Pěkná komůrka pro převtělování, normální hajzlík, podvodníku. Kde jste?
Nalítl? No ne, vy už jste se proměnili. Sledujte mě. Dobrý. No. Ten rošťák. Pojď sem, rychle. Jdi, sedni si. Já jdu. No. Jíno, už můžeme jíst. Jeste. Dobrou chuť. Brácho, vezmi si jablko. Co? Tak nevzorání. Ten nebeský vítr byl příliš divný. Ano, v tom já něco si bude. Taky myslím. Otče, důstojnosti je moc zlé. Co pak je? Nějaký chlupatý kutňák nám rozhnal všechny námezní mnichy. Co? Hned rozhlásit a pochytat. Rozkaz. Cože to bylo za... Promiňte, otcové, já jsem prosím zaslechl, že se ve svatyni tří čistých něco zvláštního děje. Cože? Klidnace, musíme se tam jít podívat. Pojďte. To zas máš. A sejte tiše. Co je? Pojďme dál. Jdeme. Co je? Co se ti stalo? Co by se mi stalo? Podívej se. Banánová slupka. Nebrání. Někdo tady jedl. Bratře. Ano? Tak se mi zdá, že tu byl člověk. Ano, podívej. Kdo se opovážil? To je drzost. Nerozumím. Tiše. Byli to oni, ano. Kosi, ano, bratře. Přátelé, naše modlitby probudili bohy. Ano. A oni se snesli s nebe až sem tak do svatyně za námi. Ano, tak jistě. Není divu, že byl tam prostě. Já mám pro vás takový návrh, abychom si vyprosili zvětšenou vodu a elixír věčného života. Souhlasím, ano. Zmešená trojice. Přijeli jste dnes na zem jedámi v Bože. Bratře, co uděláme? Jdi na místo, seď. Elixir na svěcenou vodu. Nic takového my nemáme. Přestaň, no tak. Smilujte se, svatá trojice. Nechte toho klanění. Nicotní kněží. Přišli jsme přímo z broskvové slavnosti. Proto nemáme svěcenou vodu ani elixír. Ale darujeme vám je podruhé. Alespoň trochu svěcené vody nám věnujte, vznešení bohové. Nemusíte se klanět, prohnaní kněží. Když tolik prosíte, přineste si na vodu nádoby. Děkujeme, bohové, už jdeme, díky. Promiň, velkou mám já, brata. Děda uvnitř. Není, jsem nejstarší. Já vím. Opusťte síň a zavřete dveře. Ano. Počkat. Ano. Nebeské tajemství nevyzradí. Ano. Pojďte, bratři. Tak jo. Jděte ode dveří. Mohli byste všechno zkazit. Pravdu, bratře. Ano, ano. Už můžete vejít. Pozor, ne, proč klid, nesát. Děkujeme, bohové. Já, bratře.
Ty, bratře, jak ti chutná svěcená voda? Nechutná, nechutná, je příliš trpká. A tobě, bratře? Řekl bych, že páchne jako močůvka. Já možná, taky. Možná, že právě taková má správně, být. Bratře. Asi ano, asi ano. Ano, ano, ano. Já. Co to? Co jste? Bozivici hlupáci. Ten chlupatý ďábel. Vy jste banda bláznu, tupci. Jestli pak víte, co jste pili, ha? Cože? Pěkně drzí mniši. Opovážili se ve svatýni řádit. Musíme je chytit. A řádně potrestat. Bez milosti popravit. Správně. Hlásím, veličenstvo, že se dostavili čtyři mniši. Přijdou pro posvátná písma. Chtějí potvrdit glejty. Čekají v pavilonu pěti fénixů. Čtyři? Jak to? Vsadil bych se, že jsou to oni. Vracej se na místo činu. Veličenstvo, nechte ty zlosiny předvést. Správně. Přiveďte je i hned. Rozkaz. Přiveďte je! Přiveďte i hned mnichy! Chovej se slušně, čuníku. Jen se neboj. Jen aby. Jen klid. Jsou to oni, veličenstvo. Tamhle je ten občák. Jsou to ta banda. Otče, pozor, jsou zlí. Strestáme za tu drzost. Ano, strestáme. Podívej, píšku. Čuně, přidej. Ano, jsou jak draci. Veličenstvo. Okamžitě s nimi na popraviště. Správně, na popraviště. Stát! Je. Moment, počkat. Sune. Táži se, veličenstvo, čeho zlého jsme se podle vás dopustili? To snad... Urazili jste naše učitele. A necítíte se viní? Ale... Učitele? Dost! Sune, klid! Slyšel jsi klid? Veličenstvo, jsme mniši a přicházíme z velké říše Thangu na východě. Putujeme na západ. Nikdy jsme vaše učitele neviděli. Jasně. Veličenstvo, přicházejí z velké říše Thangu. Pochopte, že přišli z velké říše Thangu. Veličenstvo? Ano. Jeden z nich propustil mnichy najaté na práci. Jen díky jemu jsou všichni pryč. A tihle tři řádili ve svatyni tří čistých. Cože? Takovou drzost nelze prominout. Správně, to nemůžem prominout. To nesmíme prominout. Tak já bych vypadal. Nelze jim opustit, ať poznají, co je kázeň. Když jsme tak řádili ve svatyni, měli jste nás přesněnout na místě. Ano, moc lidí se dokáže skrývat za cizí jméno. Jasně. Jak můžete vědět, že jsme to byli my, co? Veličenstvo, poslušně hlásím, že před palácem se zhromáždil dav, který žádá, aby učitelé vyprosili jarní déšť. Ať lidé odejdou. Blahodárný déšť se brzy snese. Rozkaz. Ale jak... Ty, bracho, no? Co kdybychom ten déšť přivolali my? Myslím, že nyní budeme vzácné učitele obtěžovat.
Pane, o nic přece nejde. Nechte ty mnichy popravit a my už si s deštíčkem poradíme. Cožeš? Co tak? O, veličenstvo, pozor na neuváženost. Veličenstvo, moje maličkost umí přivolat dešť. Ano, jsem ráda, mohli byste si změřit síly. Já se s učitelem rád utkám. Cože? Mě zajímá, co se stane. Prohraješ-li? Když prohraju, můžete mě klidně rozčtvrtit. Cílíš se holedváš, stejně ho zubatá nemíne. Hej, co bude, jestli vyhraju já? Ty? No? Nikdy! Dovolím vám pokračovat v cestě. Já! No, výborně, výborně. Veličenstvo, už dost řečí. Pojďme k pavilonu pěti Fénixů. Jo. Žádný zmatky, jen klid, čuně poběž. Jen žádný zmatky. Vy teď se strkáte, vy láři prolání. No, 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 tak nezmeška. Stejná pokoj. Otče, písku. On si začal, že jo? Samozřejmě. No tak pojďte. No samozřejmě. Já jsem to viděl. To by se hádá. No tak jestli toho. Je to tak. Radši začni kouzlit. Veličenstvo, budu prosit odejít na pódiu. Ne, stůjte. Proč? Pane, kamže jdete? Prosit odejít. Víte, já bych rád veličenstvu něco objasnil. Jo, nevím co. Budeme-li oba přivolávat déšť a on se spustí, bude to vaší a nebo mojí zásluhou? Veličenstvo bude jistě samo vědět. Možná, že jo, ale já obyčejný mnich budu vidět starou Belu. Hele, pořádek prý dělá, přátelé, proč si to neříct předem, jak se budeme soudit, co? Ten mníšek je velmi rozumný, že? Zdá se. Pane, přísahám, že mám v hlavě víc. Ještě všechno neukázal. Tak dost. Cože? No prosím, jestli chcete ještě něco dostat, řekněte mu to. Znamením je má destička. Zvednu-li jednu, přižene se vítr. Při další se srazí mraky a spustí se hustý déšť. Z poslední zmizí vše a bude svatý klid. O, bravo, pane, bravo. Račte jít. A? Co je? A? No tak, čuně. Co je? Nech toho. Koukejte. Hele. Zatím nic nelítá, jen ten papír. Už začal. To je krásná. No tohle.
On se opravdu zvedá vítr. Písku, já mám strach, že to nezvládneme. Bude to šéf! Síla! Zdravím tě. Buď zdrav. Větrná dívčice, až ti nařídím, vypustíš znovu vítr, ano? Ano. Co snad? Jak to? Já se těším. Vítr se utěšil, chápeš to? To je... Vítr ustal. Přesně tak, je to čarodějskému. Hej, co tam dělá? Vzácní bozi, proč podporujete démona? Co my říkáš? Vůbec nevíme, my o co nevíme, hráčí. Co se to tam dole děje. Já doprovázím Tripitaku do západního ráje, to snad víte. Aha, a teď se má utkat s tím čarodějem. Aha. Pošlete na zem hromy a blesky, až tam znamení, jistě. Jo? Rozumíte? Chápu. Tak s Bohem. Máš déšť? Ano. Až ti dám znamení, ano, spustíš jistě. Ho, ano? Tane. Šertu. Hej, co děláte? Pořád střídáte destičky a pořád déšť nikde. Bohové počasí nepřicházejí. Omyl. Bohové počasí by přišli, ale jeho kouzlo je nepřivolá. Já je přivolám, když sleze, no. Pane, ať tedy začne čarovat ten cizí mnich. Jdi nahoru a ukaž, co umíš. Hej, slezte, mistře. Pojďte dolů. My vám něco předvedeme, co? Jasně. Chudák chtěl přivolat déšť. Nemohl, je to přídil. Bratře, slyšel jsi? Něco se stalo. Chtěl přivolat déšť. Ten dopadl blázen. Pojďte dolů, učiteli. Jdej to zkusit ještě jednou. A co oni předvedou? Co tak ukáš? Ale jenom do toho, zkuste ten déšť, no. Pojď, to je hrdina, co? Koukej, myslím, že vyhraje, chtěl udělat déšť a má akorát kus odpory. Ty se ztratil, háři. Předveďte se. Rád. Mnichu Tripitako. Ale... Jenže... No. Otče, klid. Sune. Co? Neumím přivolat déšť. Jen klid, zařídím to. Stačí, když se budete modlit, déšť nechte na mě. No, pojďte. Pojďte. Je. Viděl to, když svět zvedl se vítr. No tohle uhodil blesk. Tak co? Šumíte? Koukáte na mě, jak vypadá pořádný hlíjak, co? Člověče, nechápu, jak je to možné. Už dost té vody, už dost. Ano, už dost. Veličenstvo, už dost deště, už dost deště. Ach, můj bože, skvěle, veličenstvo, věřte mi, že ti mníši jsou nadmistry, propusťte je, ať jdou na západ. Veličenstvo, prosím, za déšť nemohou ti odporní mniši, padal výhradně naší zásluhou. Vždyť si říkal, že bohové nejsou doma, že tě neslyší. Veličenstvo, když jsem vystoupil na pódium, vzkaz pro bohy jsem sestavil, spálil jsem ho, zaklepal destičkou a poslal ho bohům.
Ti se vrátili přesně ve chvíli, kdy ten podvodník začal kouzlit a využil sprostě mého vzkazu bohům. Co teď? Těžko říct. Co? Pane, bohové počasí jsou na nebi. Přinutil je váš učitel ukázat se, klidně mu své vítězství přenechám. Dvacet let kraluju a neviděl jsem pravé bohy. To bude vzácná chvíle, jestli se podaří takové kouzlo. Jen se snažte, využijte společně všechny síly. No když... Bratříčku, co? Musíš se pokusit. Když dokážeš to, věř mi. Bohové větru, deště, hromu a blesku, ukažte se. Vylezte aspoň na chvíli. Vy jste mi ale neschopná banda. Bohové, deště, větru, hromu a blesku, ukažte se. Veličenstvo. Vstaňte, učitelé. Sdělte mi, proč se tak hluboce klaníte. No? Veličenstvo, ten drzý mnich pošpinil naše jména a proto já a mý bratři se s ním chceme utkat. Vážně? V čem se chcete utkat? Má meditace se jmenuje Posed v mracích. Řekl jsi Posed v mracích? Je to způsob, při něm se vystoupí na vysokou věž a bez držení rukou se nehybně sedí několik hodin. Co? No prosím, proč ne? Když chce, ať to zkusí. Také se rád podívám. Mnichu z říše Tangu. Prosím. Můj učitel chce s tebou změřit síly v meditaci. Takže? Pane? Postavit posedy v oblacích. Rozkaz. Ale Sune... Co pak? Vydržím i dva roky. Jo. Bude-li třeba, mohu meditovat i déle. Ale ten posed v mracích neznám. To je maličkost. Já vás vynesu až nahoru. No. Jasně, Suník vás tam vynese. Tak jdeme. Pojďte, tak. Znervozněl? Co se děje? Jo, jo, že tak najednou. Veličenstvo, ten cizí mnich se začíná pěkně ošívat.
Učitele už bere motoric. Myslíš? Kde pak? Je mu jen trochu mdlo. Možná. Chápeš? Jisku, co budeme dělat? Sune, co je vám? Mluvte. Strašně mě svědí krk, nevím, co mám dělat. Nevážně, ten demon vám chce ublížit, ale já mu něco ukážu. Co se stalo? Co se stalo, bratře? Co se stalo? Pane, uznejte, že je ušlechtilý. Skutečně ušlechtilý. Přístup blíže, drahá. Posaďte se. Zde, prosím. Otcu. Otče, prosím. No tak. Tak. Přichází hrdina. Sluší mu to. Jen si sedni. Veličenstvo. Bratrovi se udělalo mdlo. Propukla jeho stará choroba. Jedině proto ti mniši vyhráli. Ano. Chceme s nimi změřit síly v hádání za nějakou stěnou. Přesně tak. Ručím za to, že vyhrajeme. Ano. Co znamená hádat za stěnou? Dá se předmět za nějakou stěnu. A potom se hádá, jaký je to předmět. Když vyhrajou, ať jdou. V opačném případě... Jděte, drahá, a vložte nějaký vzácný předmět do mé červené skříně, prosím. Ráda. Věc je střežena zámkem. No tak prosím, kdo chce začít? Veličenstvo? Co je? Já prosím. Dobrá jelení síla. Takže, učiteli, co je ve skříni? Ve skříni je překrásně vyšívaný dlouhý kabátec pro dámu. No? A teď mnich z říše Tchangů. Sune. Sune. Co je, bratře? Ty ho slyšíš? Co je, bratřičko? No, slyšíš? Prosím, promluv. Tak co? Začni hádat. Otče, povězte, že je tam starý otrhaný plášť. Když myslíš to... Hádej, mnichu. Co je v té skříni, prosím? No, otče, tam... spusťte, rychle. Rychle, no. Veličenstvo,
Ve skříni je prastarý potrhaný plášť. Drzoune! Jsi troufalý! Vymýšlí si. Chceš tím říct, že v mé říši není nic vzácného? Ha. Na ně! Zajměte tu bandu mnichů! Na ně! Stůjte! Kša! Veličenstvo, nechte tu skříň otevřít a přesvědčíme se. Souhlasíme. Správně. A vy hned propadnete hrdlem. Jasně. Ticho. Žádný strach. Otevřu skříň. Zmýlil se. Je tě škoda. Buďte klidný, otče. Cože? To nechápu. Chápeš, bratře? Viděl, svírali jsme na celý čáři. Pěkně to navlíkl ten opičák, co? Starý hadr, a vy tomu říkáte vzácnost, jděte. Co to znamená? Veličenstvo, vždyť já jsem tam vlastní rukou uložila vyšívaný šát. Vím, něco už vymyslím. Tak. Prosím. Veličenstvo, ve skříni je broskev takhle veliká. Ano. Slyšel jsi je, paša? Přesně tak. Pane, ve skříni je jen pecka, ne broskev. Cože? Pecka! Nechte hádky. Je tam broskev. Vlastní rukou jsem ji utrhl. Otevřte skříň. Rozkaz. Pecka. Že by tu broskev někdo snědl? Možná. Že jim pomáhají bohové. To není normální. Jinak to patří, není určitě. Jinak to není, co se to dělá. Písku, ještě že nevědí, že Sun je mistr vltání broskví. Veličenstvo, já jsem přišel na výborný nápad. Když dovolíte, poradím si s ním. Vyhrajeme, ano? Ale... Buď zdrav. Och, otče, jak jste sem vešel? Hele, to nechme stranou. Oholím ti hlavu, jo? Co? Jako buddhistovi? Vždyť mám oblek taoisty, jak ho změním? Ale o to neměj strach. Budeš mít oblek, že sám sebe ani nepoznáš. Oh, jak myslíte, jen když vyhrajeme? Správně, jen buď ticha. Seď klidně, nemusíš mít strach, že to bude bolet. Tak začni. Ano, prosím. Hned. Nyní mají cizinci přednost. Otče, jděte hádat. No. Veličenstvo, ve skříni je buddhistický mnich. Tak, tak. Mýlíš se, je tam taoistický mnich. Buddhistický. Taoistický. Buddhistický. Tak vyjdi, mníšku. Co je, slyšíš, vyjdi ven. Hehehehe.
Vidí ven, mníšku? Vidí. Co? Co mu říkáš, a? Jak to? Ty? O, pane, vy jste chtěl přece... Jak to? Ty kryso zrádná! Tu čas, jak se to stalo? Tak co říkáte? Ty svěhral jste. Je téměř jisté, že cizímu mnichovi pomáhají bozy. Mohu přísahat, že do té skříně vstoupil taoista. A teď? Veličenstvo, ať vyrazí na cestu na západ. Když je to tak, pokračujte ve své cestě, prosím. Dělej něco. Jdeme. Stůj nikam. Veličenstvo, nepouštějte, jak chceme se s nimi utkat, ještě jednou. Já a moji bratři jsme jejich rovnocenní soupeři. Cvičili jsme se v posvátných horách a ovládáme zvláštní kouzla. Dej už pokoj, co je to za kouzla? Setnou mi hlavu a znovu mi naroste. Vroucí olej v kotli je pro mě příjemná koupel. Mně vyrvou srdce a rána se zholí v tu chvíli. Ne, to všechno jsou strašné věci. Pusťte je dál. Ne, chceme se tím unikat a zničit je. Slyšíš, mníchu? Prosím? Přeji si změřit síly, sekání hlav a tak podobně. Správně, berem, sami lezou do pasti, a? Nechápu, jak se můžeš smát. Ne, paní, předevčírem mě učil jeden mých kouzlo, jak čelit setnutí hlavy. Já doufám, že působí, a? Aspoň si to vyzkoušíme. Počkej, pochop to. Co? Setnutí hlavy není legrace. Ne? Ze zkoušky je jistá smrt. Požádám jeho veličenstvo, aby vás poslalo raději dál. Jak chceš. Ty, čuně, bereš? Správně. Já jsem pro. Mně to tak mrzí. Mnichu, nevíš, co říkáš? Když ti setnou hlavu, bude po tobě. Veličenstvo, o to nám jde. Musíme jejich drzost pomstit. Pane, začneme. Dělejte. Ano, dejte pokyn a začneme. Ano, vydejte pokyn. Veličenstvo, můžeme začít. Dobrá, královská gardo na popraviště. Tak co? Jasně. Za mnou. Můj bože, kdo z vás začne? Kdo? Veličenstvo, já začnu, jdu první. A? Začínám, otče. Sune. Mám hrozný strach. My taky. Buďte klidní. Promiň mou troufalost, že jdu první. Ty jsi. Ty? No tak, dělej, zvedni to. A? Sekni. No. Šmíkej. No, tak. Sek. Ke mně hlavo. Ke mně. Rychle. Honem. No tak. Ke mně. Hele, jak to? Co ty jak to? Aho. Promiň. Aho. Viděl jsi to? Musíš uznat, že je Sun pašák. Aby ne, vždyť ovládá 72 proměn. Musí mít tedy 72 hlav. Je to lišák. Výborně, mníšku, pojď se mi ukázat. Veličenstvo. Trošku se skloň, no. No tak. Nic, to je hotový zázrak. Ty teď nemá ani jizvu. Ano, nemá. Veličenstvo, tygří síla nepřijde o hlavu? Prosím, teď je na řadě. Učiteli, má na to právo.
Musíš se s ním utkat. Nech si useknout hlavu. A? Měl byste poslechnout, učiteli, jinak utrpí vaše pověst. Mis, co? Když chceš, tak prosím. Jo? Prosím, začneme. Certéry. No? No vidíš, asi v pánu učiteli země. Fuj! Vidíš ho, jak si utíká? Zadržte je! Ne, nasle! Jak vidíš? Co se pak?